Po tomhle můžeme jít, ne? Kruci, pořád tu jsou. Janey, Janey, moc se mi to líbilo. blahopřeju, zlato, byla jsi skvělá. Nic jsem nevyhrála. Ahoj, jsem Lester, táta Jane. Dobrý den. To je moje kamarádka, Angela Hayesova. Jistě, rád tě poznávám. Ty jsi byla taky dobrá, velmi, tak přesná. Díky. Ano, ráda tě vidím, Angelo. Zlato, jsem na tebe tak hrdá. Dívala jsem se velmi pozorně, ani jednou si to nezvorala. Tak jo, už musíme jít. A kam máte teď namířeno? Tati. Půjdeme na pizzu. A nechcete svést? Mám tu auto, nechcete jet s námi? Díky, mám tu svoje auto. O, ty máš auto, no to je dobře, víš. Janey by si taky chtěla pořídit auto, brzy, viď? zlato? Tati, máma na tebe čeká. Opravdu jsem tě moc rád poznal, Angelo. Každý Janein přítel je i můj přítel. No, snad se ještě někdy uvidíme. Může být někdo děsnější. Je roztomilej. A řekla bych, že s tvojí mámou už asi hezky dlouho nespali. Je to hrozně zvláštní. Připadám si, jako bych byl 20 let v kómatu a teď se z toho probouzel.